Čau Nogi, Let's Play vás vítá u dalšího dílu Battlefield 3 multiplayeru. Takže pokračujeme ve hře, je to tu docela nátěr dneska. A hajzl jeden, tyjo. Úmrtí mám 10, 8 jsem jich zabil. No nic moc skóre, tyjo. Ale to se zlepší. To je zmrt. Nestihl jsem ho zasáhnout. No tak nic, no. Ale já mu dám, tyjo. Já mu pokouřím teďkom. Já mu teď zakouřím v pecku, počkej. Počkej, tam je. To je čupka. Hej, ty vole. Tak to ne. To jsem dosral. Já jsem to dosral. Nechtěně jsem to dosral. Tyjo, dneska mám konečně... nemám problémy s frapsem, já jsem si to celé aktualizoval, to už se nedalo. A teď mu to vrátíme, hajzlo, jde je. No jak to přikačil, ty kokot. Je to 2-4 proti 4, 2 proti 2, no. Kde je ten hajzl? Kde je? Kde je ten bazerant, tyjo? Jestli to teďkom vyměním za něho tady. On ho zabil! Tak to jo. Teď si to vyměním místo něho. Aha, tu není. A jo, trefil jsem ho, ty jo. Ale... není moc dobré čekat na vyvýšeném místě, docela na vyvýšeném místě není moc dobré čekat. A mám ho. Hajzl, hej ty bláho. No, tak to je blbá, teď se nedaří, ale to jo, jako, to musím spravit. To musím spravit, jo. To skoro, to musím spravit teďkom. To je tak nešlo. Kaje, kaje. Už ho vidím, vole. Tamhle. Kde je ten druhý, ty on snad nehraje, nebo šel srát, nebo co? Furt ulítá jenom ten jeden? On ho zabil, ale člověče. A někdo po mně pere, já nevím odkud. Hm, super. Tam seš ty šíkulo, tak no ne. On mi to vrátil. On mi to vrátil, chlape. To by tak nešlo. Takže ještě tu byl jeden někde, myslím. Není? Není. Dobra, dneska hrajeme na snipery. Jak malé děti. Aha, ale... kdo tam byl? Že tam byl? Že tam byl někdo? No, doufám, že mi někdo se znesejme, no. Dobrý, no. Pokračujeme dál. Tu nikdo není, dobré. Takže, a co tady, co tady? Tu mě vždycky tež překvapilo, ale není tu. Teď ho nikde nevidím, člověče. Což se mi moc nelíbí. To není moc dobré. Ty jo, 9... ne! Odkaď. Odkaď. Hej, odkaď. To jsem fakt neviděl teďkom, ale jdu mu to vrátit. To ne, jako brácho. Kde je? Kde je? Kam se jdeš? On ho zabil 3-4. Ano. Ty vole. Hej chlape, ty mě sereš.
tak to je mazet teďko. Hej, hajzl jeden, tyjo. Oba dva. Zase mě zasral. Jak já se naseru, tak půjdu zaženíš tu za... Aha, tady je. Dostal to? Ten, co mě tak zabil? Paráda, má z toho radost. Dobré, troll, chlapče. Dobrý. Trošku troll. Skáče to, ale neuvěřitelně ta odstřelovačka skáče, to se mi na ní trošku nelíbí. To je můj? Není to můj. Hajzl jeden. On mě od tama dosral a já jsem mířil na něho a dosral mě. Ty vole, se samopalem střílet do také dálky, ty jsi borec, kámo. Nikdo tu není. Jdem dál. Už vím zhruba na kterých místech se... jakože nacházejí ti šašci. Zhruba vím. Jak to vypadá za skorem? Aha. 10 jsem jich zabil, 18krát jsem zemřel. No to není moc dobré, ale určitě se to dá zlepšit. Ty vole, ty buzíku. No tak to ne. Tomu vrátím. Tomu vrátím, jako. Kaju bije. Nevím, kde je ty, jo? No super, nechal nám tu naboje. Ale nikoho nikde nevidím. Hajzl, papír, jeden. On je tady, dole. A odstřelovat je tam. Serant. No já ti dám, chlapče, kde seš? Kde je tam blbeček? No super. Tohle jsem právě že nechtěl, ať se stane. Ale nevadí, jdeme dál. Já mu to musím vrátit, tyjo, to nejde. To nejde. Mi se nějak nedaří, to už možná bude i unavou, tyjo. Jsem trochu unavený. Už se na to tolik nesoustředím asi, víš jak. Ale tak to bude v klidu, tam je ten buzík, já mu to musím vrátit, tyjo. Sakra, kde je? Vůbec ho nevidím, ty jo. Tak nejde.
Tak jo, to by bylo z dnešního videjka všecko, takže sdílujte, lajkujte, doufám, že se vám multiplayerové videjko líbilo. Dejte odběr, víte, že si toho moc vážím, takže se mějte, čau, ať se vám v životě jenom daří. Nogi Let's Play vás zdraví. Čau.